Měli jsme šance, dost šancí, neproměnili jsme a oni proměnili. To bylo asi to nejdůležitější na tom. Tak první gol jsem cítil, ale mohl jsem dát ještě jeden. Pohodu teďka střeleckou, cítím se dobře a hlavně abych to protěžoval dál tyhle góly a cítil ještě nějaký. Snad neskončím jenom u toho jednoho. Bylo to ze signálu, že jsem měl si odskočit na zadní tyči a Matěj Slováčku mě to tam nastřelil na zadek a já jsem to dal do prázdní brány. Úplně super, sice už mě to Kovy už mě to napsal, ale super, na to jsem čekal.